Čau, vítejte u hry LEGO Fortnite a nedávno to vyšlo, tak nezbývá než to vyzkoušet, tak jdeme na to. Vytvoříme si nový svět, máme si survival nebo, máme si survival, ok, cover image. OK. Takže jsme si tam dali tady to. Tak. Máme si... Jasný, všechno zaplý. Máme si nějaký seed. Tak. Aha. Já můžu dát jenom takhle. Takže takhle. Jo, aha, 2, 4, 6, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, zakra. Takhle. 3, 6, 9, 10. OK. Jdeme na to. OK. Vytvářím svět. Jdeme na to. Ne, já jsem tam chtěl vstoupit. Loading complete play. Jo, ono jasně už to joinuje. Už to joinuje na server. Jako hrál jsem to chvilku, takže ještě možná ze začátku budu lamit. Tak uvidíme, jak dlouho přežiju. Případně, kdybych, jako mi to šlo nějak extra, tak bych to nechal trošku na víc epizod, než by byl zájem. OK. Kdo jsem? Na. Ježiši! To tady je to nějaký medvěd. Takže tady máme už tady můžeme rovnou kolektit. Kameny. Maliny. Nějaký jídlo. Jinak samozřejmě vy nemůžete tam používat glidery a pickaxy, všechno si musíte vyrobit, vycraftit a podobně. Tady jsou ovce. Tady si zabereme nějaký ty, nějaký itemy. Au. Jasný, dobrý. Takže na keře zatím můžeme. Tak. Máme inventář. Nějaký, jo, nějaký dřevo máme i. O, tady si dáme ohýnek. Někde. Campfire. Tady jsme si to mohli udělat tady někde. Já nevím. To je lepší. Tak nějaká rovina tady asi není, co? Nebo možná, je to možná lepší někde na tom kopci. O, tady to je ideál. Tady to je ideální. Ty je tam nějaký barák starý. Nice. Kolik potřebuju? Jo, potřebuju kámen. Na ten workbench. Workbench. Tak. Tohle to bychom měli. Tyjo, tady je ale surovin jako fakt hafo. To bychom mohli dát sem někam. A... A jo, jsem se lek, kdo tady už na mě útočí. Potřebuju dřevo, jasný, no. Takže jdem někde ty... Jo, tak si vezmeme tady. Ty křoví. Křoví mi dá taky dřevo? Jo, dává dřevo. Tak jako dobrý, že... Jo, dobrý, už máme... Vezmeme si tady seedy nějaký. Tady máme dokonce položený dřevo, což nám to hodně ulehčilo. Tak, ještě pár tech. Jo, tady to mi nedává. Aha, dává jenom křoví. A tady je další dřevo. Jo, těch surovin je tady fakt jako mega. To bych popravdě čekal na survival trošku méně těch surovin. Ale to nevadí pro začátek. Já jsem hungry už, já jsem už jako hladový. A tady je pavouk. Byl pod tím kamenem. Oh. To dám tak na tři. Dobrý. Silk, dobrý. No. To jsem si vůbec nevšiml, že to vlastně chce i ty.
chce i jako jídlo a tak. Teď asi ne. Dobrý, jak si vezmeme tady to radši. Ty krás, těch malin tady je, ale... No tak to asi tady ještě... Ale mohli bychom si udělat tu sekeru. Protože myslím si, že na to máme. Jo, tady na to máme taky. Co to je to? Torčku. Aha, torčku máme taky. Super. Takže můžeme teď už kameny a... Jo, kameny jsou tady taky ještě volně. Dřevo. To tady nebylo to dřevo, ne? Jo, a on mě ještě brání ten medvěd tady, jo. Čau, čau. Jo, team leader. Dobrý, já nepotřebuju, já vím všechno. Zatím teda. Zatím je jako to... Zatím není nic, co bych jako nechápal. Protože tam jsou určitý jako základy, že jo, který máte víceméně. Pana slepicu jako nechci... Pane slepica? Když vás pohladím, tak mi dáte vajíčko. Mhm, dobrý deal. Tak, potřeba někam zasadit ty. No už ne, teďko mrcha jedna už mi nedala vajíčko, na to zase není jako i generátor vajíček. Tak, když se vezmeme ty maliny ještě, ať máme. Tak. Mám dřevo nějaký. Taký ty maliny ještě. Tak dřevo. Máme tam něco novýho? Jo, máme tady, už tady máme, oh, máme tady domeček. Hezky. Já přemýšlím, jak ho ale nasměrovat. Jestli ho nechat někde, nevím no. Dobrý, necháme ho tady. A jdeme stavět. OK, takže to má být takhle. Takhle. Jo, ono to je docela intuitivní. Tak to je dobrý. OK, tady je zeď. A tady jo, tady je podlaha, jasný, dobrý. Máme první část. OK. Jdeme na tu druhou. Jo, to nemůžu, aha, já to musím fakt jako dát přesně, jak to oni chtějí. Tak jako... OK, to chápu. Druhá část je kompletní, tak co dál? Jo, ještě tady, tam. Nice, máme to. Máme postavený domek. Se kouknem, co se nám tady odemklo. Já bychom mohli dát po... Já nemám 10 dřeva, nemám. OK, tak jdeme. Oh, tady něco, já myslím, že mi něco damagelo. Ale nevím, asi se mi zdálo. Tak už konečně máme sekeru a můžeme kácet ty velký stromy. Který jsme předtím nemohli. Já nevím, kolik to bere, jo, 25, ono to, vlastně pořád vám to dává suroviny. Takže to není na nějakou váhu omezený, takže to je docela dobrý. Jsem se bál, aby to nebylo na váhu, abyste mohli mít třeba 10 dřeva a podobně. A všechno si pak někam nosit. Nice. To tady je mapa. Aha. Lol. Já přemýšlím, že bych zašel pak se podívat do toho rozbořeného baráku. Když se vezmeme ještě to dřevo, teda když to tady je takhle volně. Tak, máme tam, jo jasně, máme tam čestku a postel a všechno. Že bych dal takhle k ohni. No. Aby mi nestudili nohy. Zase potřebuju dřevo, pytle. Já mám nebude tma už. Vezmi si dýňu. Jo, jasně, ono to failne, když to... To už bylo zbytečný asi, ale dobrý. Ono to failne. To je noc. Je to jako v Minecraftu, kde tady vylezou nějaký mrchy venku. Kdy budou. Tak nevím, jak to ještě tady pokácíme. Tak. Aby jsme tady měli čisto okolo.
to asi nechám ty kytky. Vezmu ještě tady to křoví. A už budu mít za chvilku v háji tu. Ještě tady tu damage low vezmu. Se netrápí. A... A! Jsem se na to měl asi vykašlat, když to můžu dělat rukama, co? Tak jako... Chybama se člověk učí, jak nevadí, vycraftíme další. Co to je? To je ovce. To je friendly ovce, dobrý. OK. A můžu něco postavit? Jo, zdi tady můžu postavit, jasný. Kolik potřebuji na to, ty zdi normální? 26 mám, dobrý. Kdybych to udělal jakoby větší, kdybych tady postavil další budovy? To já nevím, já to možná udělám, zatím to udělám jenom, já nevím, dáme to takhle. Já to udělal blbě, já to chci editnout. No. Naštěstí ono to asi dává víc damage, když to zničím já, než kdyby to zničil enemies, snad teda jako. Au, je mi zima. Ale jako, asi tady nevidím nějaký enemies. Se tady ohřem u ohně teda no. Ty, ale jako už je tma, nic nevidím. Tak doufám, že mě tady bude někdo kavrovat. Bych mohl to mohl otočit už teďkon. Tak. OK. OK. A jako nějaká gate tady není. Já nevím jako... To jako přeskočím. Tam teda sem, takhle. Jo. Tak jako, nejsou tady vrata, jako. Nevím, jestli se jako někdy dostanu k vratům, ale... Ne, zase jsem to udělal blbě. Musím zničit zase. Dobrý. Tak. OK, že už bychom to teda jako za to? Ještě udělám jednu. Případně se to pak rozšíří, že jo, jako to. To si myslím, že není problém. OK, ono mi to fakt damageuje ta zima, tak jo no. Už nemám ani dřevo, dobrý. Tak. Si vezmeme vajíčko. Ale tamhle někdo je kostlivec. To ne. Tak jedno dřevo. OK, tak se jdem schovat. Jo, já vůbec nepoužívám ten sprint. Co tady je? Tak. Já jsem to udělal vlastně nějak, a to možná tady to zničím. A uděláme to. Děláme to jinak trošku. Tak já doufám, že tam ta gate někde bude. Ale zatím máme smůlu. Tak.
Tady si teda dáme tohleto. Jsme mohli jumpovat na druhou stranu. Doufám, že to nebudou, toho nebudou využívat enemies, aby skákali ke mně zas. Tak. A pořád nemůžu, tady můžeme teda jít spát. Já myslím, že to bude jako nějaký skip. Nebude skip. Já přemýšlím, kde je ten kostlivec? On zmizel někam. To je ale jako dobrý, už to tady máme docela. A fakt tam není gate žádná? Fakt není, no. Nevím. Jo, tady máme něco novýho. Village Square. No, jenomže já jsem si to inteligentně udělal jenom jeden východ, jeden vchod. Takže, jo, dobrý, už přestalo aspoň pršet, tak já snad už budu moci vyrobit. Jo, ale já nemám dřevo, tak jo, no, takže nevyrobím. Takže musíme ty křoví hantit. Tak. Jo, tamhle jsou ty kostlivci. Tak to je jak v Minecraftu, no. Prostě večer je to takový nebezpečný. A tady už jsme taky ten sprint, já na to vždycky zapomenu. A už svítá. Takže by měli mizet. Jo, dobrý. Takže mizej. Dobrá. Vezmeme kámen. Máme maliny, kdyby náhodou. O, co to je? Kam to ve... co to je? Tak jako nevím, jestli to není trepka, ale půjdu za to, zatím teda. Nevím kam, už nemůžu. A tam je vlk? To bude asi nějaká past, ne? Nějaký rozbořený barák. Tak já... To je trepka! To je trepka! To je trepka asi! Oh, shit! Shit. Fuj. To je, co to bylo ale, to Take. A zdráme. Dráme. Na tři čtvrtě srdíčka. Tak jako, nevím, co to mělo být, ale asi jsem jako naletěl na trepku, ale byl tam i gift, takže... Takže nevím. Takže asi všechno dobrý. Jdeme se teda podívat do toho domu, když jsme tady. Jo, tady nic není. Jo, to můžu jako, už nějak jako zpracovat, jo, aha, nice. Tak se asi vrátíme. Tak vezmeme ten granit. A pavouk! Je pod kamenem šmejt. Lol, tak to je lepší ho dát pěstovkou, teda když ho dám na tři zásahy. Já jsem se chtěl podívat ještě do tamtoho jednoho baráku. Jo, tamhle naše sídlo. Ty docela jsem dostal málem, ani nevím, co jsem to vzal. Ještě potřebuji dřevo nějaký.
kamení. Tak. Dobrý, tak. Už to bude stačit. Jo. Nice. Tak jdem postavit. Tak. Stojíme to tady, to. Tak. Ikon. Máme si tady. Modrou. Co to je tady to teda jako? Tak. Jasný. Village upgrade, jasný, můžu dát village upgrade. Jo, blížíme se ke dvojce teprve. Tak. Map marker. No co je ten map marker jako? Čovu kámen na ten marker, nevím proč, ale... Z čeho to je vyrobený? Tak. Tam je co, co to je tam? To je ta kráva. Tak. Ne, tam je zase pavouk, pytle. A no, pak na tři zásahy pěstovkou. Tak jo, no. Jo, dobrý. Jo, ale, aha, to asi já vím, co je ten marker, to je blbost dávat, jako. Dobrý, no, takže ten marker je úplně zbytečnost, to si nemůžu omarkovat, jakoby, věci a baráky. Tak, co tam máme? Potřebuju nějaký dřevo. A kamení, jako hlavně. Tak mám tady nějaký obrovský kámen a ten bych mohl jako zpracovat. Ty jo, sice jsou tady jako poházený ty kameny, ale proč je sbírat po jednom? Ne, já tě nebudu tady zabíjet tím. Jo, tak to jde tím rychlejš, no. Nice. Tak tady jako tady vezmeme teda, no, když tady jsou, ale... Už se zase stmívá, já bych potřeboval se podívat ještě do tamhle toho, ta kamenu tady je hafo teda, ale... Rychlejší je teda... Rychlejší je craftit ten kámen teda. Máme první upgrade, jo. Jak dvojku, no, mám dvojku, no, ano. A jako já nevím, co jako můžu. Mám dvojku, no. Ale nevím, co jako. Tak asi ještě mi něco zbývá, nevím. Bych potřeboval tu sekiru a potřebuji jedno dřevo, ale na to. Jo, to je tam, dobrý. Možná nezačne lejt. Tak, jasný. Dobrý, to jsem chtěl, tohle to jsem chtěl. Tak. Teď můžeme pokácet tamhle ty stromy velký. Nebo tamhle ty velký stromy. Já nevím, za jak dlouho bude tma. Možná by jako nebyly špatný někde nějaký hodiny nebo něco. Aby jako člověk věděl. Tak jdeme na to. Já to možná risknu, já tam možná... Jo, dobrý, už jsem myslel, že to někam zdrhá ta kláda. Nice. To ne, dýni si vezmu.
Víně dává víc. Tak, dřevo. Ještě tady. Dáme tu kládu. Ještě tady ten strom. Dobrý. Tak a budeme se podívat do toho domu. Ještě. Než bude tma. Tyjo, sekera v háji za chvilku. Já to ani nedodělám. Bezvadný. No, takže se vracíme, protože už se stmívá. A můžeme postavit na to dřevo, na zpracování dřeva. Dobrý. A můžeme se jako taky spřátelit. Jo, no, nedá vlnu, aha. A když jsme hodní na zvířátka, tak nám vždycky něco dají. Tak to je dobrý. Teda jako ne vždycky. Například pan Slepice jako moc dílnej nebyl, ten mi dal jen jedno vejco. Ale je tady upgrade možný jako. Tak jako co, ale? Ale já nevím jako jak. Jo, aha, už to chápu. Už jsem to pochopil. Jo, nemá postel, aha. Tak jako můžeš být tady, no, když tak, no. Yes, OK. Takže tady dáme tady ještě jednu postel. Tak. A já jako nebudu mít na to, ne, ale. Ty krása, tady se nám to teda rozšířilo pěkně. Můžu tu gate už konečně postavit? Jo, tady je jasný, gate už konečně. No ale. Tak já tady to zničím teda, že jo. Tak, a dáme tady gateu, že jo. Tyjo, ale ono se to nepřizpůsobí, ono to prostě chce. Lol. No tak to je marný. A proč to nemůžu udělat jako v nějakým. No můžu. To asi nebude fungovat, co ale. Teď to není gate do háje, co to jako je? Nevím. Já myslím, že to je normálně jakoby brána. No. No ale jako, to se nezavírá tohleto. To je asi jako na dvě věci, ne? Tak to je lepší tohleto dát, ne? Ale tady to mě štve jako trošku. No tak on, ještě jsem to dal blbě, jo. Jako tady s tím trošku budu bojovat, protože se to nějak jako nepřizpůsobuje tomu, jak to máte postavený. Tak to asi udělám ještě jinak. Ještě uděláme tohleto. Nakolik to je? 1,
No to právě, že jsem to udělal tak blbě, že... Ne, no. Tak to trošku upravíme. Aby jsme tady mohli mít tu bránu nějakou. A tady ne, ale já tam fakt nevidím ty... Tam fakt nevidím ty dveře do háje. To je ten problém. Já to udělám takhle teda. Tak, takhle. Tak, tady natočíme takhle. Tak. Teď dám ještě takhle. Jo, jasně, tady to bude prostě přečnívat, jasný, chápu. LOL, co jsem to tady udělal? Ne, to je zbytečný si plensat tu. Dobrý. Tak. Tady jsem udělal na kopci, to je trošku taky jako, to asi taky není dobrý. Skutečně ničím si půli, ale už to chci mít nějak jako udělaný. Jo, dobrý. Ale stejně jsem to udělal zase blbě do háje. No to prostě... Ach jo, já to musím vidět. Prostě takhle. To jsem taky asi neudělal zrovna. Sakra. To jsem taky zrovna neudělal dobře. Ale jestli vezmeme dýňu. To přidává 5. To přidává ta malina. Přidává 2. Malina jasný, takže když budu potřebovat jenom 2, tak... Tak prostě s ní z dýni, no. Tak. Stejně to mám blbě nějak. Jo, tady postavíme pilíře teda, no. Ne, tam neudělám pilíř prostě, já to budu muset tady to celý zbourat a zmenšit a... O to jedno. To je to, co musíme upravit. Tak, nevím, jestli tam jsou nějaký ztráty na materiálech, mám pocit, že ne. Ne, já jsem si to rozbil! LOL! Já jsem si rozbil tu svatyni. Nebo co to bylo? To jsem dobrý dement, teda. Tak to jsem vůbec nevěděl, že to takhle jde si to. No lol. Tak ono mi na to spadlo to a jako, ty krása. No tak to je dobrý teda. Tak já tady postavím ty zdi ještě. Já nevím, jak to udělat prostě. To udělám takhle, asi kašlu na to. Prostě to bude tady, a tady to jsem udělal zase blbě. A tak mi to nedalo nic už. Lol. Tak. Ale mi jde o to, že to prostě nedodělá to ten blbej. No. Nemám dřevo, a tak jako nemám dřevo, super.
vem si tady dřevo, uděláme tady jeden ten pilíř. Ale jako to by tam asi stejně nic nemělo projít, ale tak sichr je sichr. Vyřešil jsem se lek, tam někdo chrápe. Tady to jsem taky udělal pěkně blbě, tady by taky chtěl pilíř jeden. Tak ještě nějaký křoví. Tak. Tady ještě taky. Ty dýně docházejí, to je blbý docela, dýně jako dávají hodně HPček. Zavřít. Tady dáme teda ten pilíř, který asi má být jako na vyplňování takovýhle tak blbej děr. Tady obejdeme to radši ještě. Jestli to fakt máme všude všechno. Jo, dobrý. Tak to vyšlo. Co tady podíváme, co tady můžeme postavit dál. Jo, tady máme další baráky, lol. No. Tady musíme snít dýni teďkon. Jako můžu vyrábět něco, ne? Já bych si potřeboval vyrobit, já nemám nic, ale to je docela blbý, no. A já jsem si chtěl vyrobit, ale na ten, na to dřevo, já tady potřebuji grill 30 kamenů, anebo, že potřebuji 45 kamenů. No, kameny jako asi, jo, dobrý, už svítá. Jsem se podíval do toho baráku. Jako nějakou zbraň jako nemám vyloženě zatím. Tady bylo hodně těch kamenů. Já bych potřeboval spíš, no, tady, hlavně tam jsou pod tím ty, ne, neplen se tady to. A tady ty šmejdy. Ty silky nevím, na co budou. Nic. Je to tady. Tak. To vezmeme všechno. Jo, můžu jít bednu, jo. Lol, nice. Jo, ale já si nemůžu běhat. Hm. Tak jo, bednu si vezmu. A na co to je jako? Když to odnesu k sobě, tak jako co? Doufám, že to bude mít nějaký efekt. Já jsem to fakt prohodil. Dáme to sem tady, jak je ta díra. Tak. Nevím, čemu to je, ale. Já se kouknu, jestli už můžu. Ne, potřebuju dřevo. Já potřebuju dřevo na to. Co to je? Co se dělá? To je. Čau. OK, tady ji můžu zaúkolovat, super. A ona by měla hantit jakoby nějaký surovinky, které jsou tady poblíž. A já potřebuji nějaký kameny a dřevo, jo, takže tam jsou kameny, super. Já jsem nezavřel dveře, tak snad je zavře. Nice. Tak. Jsem něco slyšel, nějaký dupání hrozný. Ale fakt vidím nějakou příšeru obrovskou mega. Je friendly?
Asi nebude friendly. Lol. Dýně! No to je na kameny vlastně tady to. Dobrý, mám to doháje někam. Si vezmu tady surovinky. Tak. A jako co děláš? Refine. Dobrý, tak jdi dělat dřevo, ale. No. Já tady mám někde, musím ještě sehnat dřevo, abych si udělal tu sekeru. No to nevím, kam jde pro to dřevo, ale dobrý, no. Co je, pane slepice, vy jste nějaký vyděšený, to bude dobrý. Díky za vajco. Nevím, pan slepice nějaký fakt vyděšený. Nevím, co mu kdo udělal. Tak, vykraftíme tohleto. A nemám už na to. Tak, tady bych dnešní epizodu ze hry LEGO Fortnite ukončil, snad se vám to líbilo, byly takové začátky, jak člověk to začíná rozjíždět ten biznis, tak příště budeme pokračovat, uvidím, jak to bude mít sledovanost, jako to bude zájem, případně bych točil dál, díky moc za shlednutí a mějte se zatím, čau.